Tak já mám rád vlastně od všeho něco. A takže poslouchám jak českou hudbu, tak určitě nějaký rap. Co se týče zahraničí, tak prostě od všeho něco. Na každém kontinentě si něco najdu. Hudební skupina Linkin Park. Mám rád tu blatanku. Tu blatanka, to jsou Slováci a k tomu mě vlastně přivedl taťka, když jsem byl malej a nějak mi to zůstalo a furt se mi to moc líbí. Dnes mám rande so svojím mestom. No tak právě Linkin Park a ta tu blatanka, měl jsem rád vlastně prakticky všechno, YouTube měl jsem rád, poslouchal jsem Red Hot Chili Peppers, Green Day, Pink. Tak tímhle jsem vlastně zapomněl na to, že jsem měl hrozně rád One Direction, ale za to se vůbec nestydím, ale moc jako spoluhráčů, kamarádů tomu nerozumělo, že jo, protože to většinou jako ty holky měli rádi a já jsem je měl jako hrozně rád a dokonce si pamatuju, že jsem to jednou zpíval jednu písničku, že jsem měl takový solo, takový koncert u táty, když měl taťka narozeniny, tak jsem udělal takový koncert, no tak to bylo takový teďka, když se nad tím zamyslím, tak se na to tak trošku jako stydím, no. Zpěvák, jako zpívám hodně často, hlavně ve sprše, po zápasech taky rád zpívám, no jako když se poslouchám, tak si myslím, že jsem skvělý zpěvák, ale jakmile mě někdo nahraje, tak to se právě stydím, no. Tu blatanka dnes. Dnes mám rande so svojím mestom, nejdem do baru, len tak chodím, zdravím neomy známým gestom, právě odbylo 10 hodin. Tak kdo má rád hudbu jako já, že nedává vůbec nikomu logiku, tak můj playlist najdete na ligovém kanále Spotify.